A já kámo jako mám tvrdý svaly, ale nejsem nepropíchnutelný. No tak už jsou bez trika i kámo, ty frajeři, co tam jsou s tím, jsou bez trika kámo, tak to... Já vás zbožňuju, kámo. Ale už nám říká svoje skóre, kámo. Jaký je vzorek pro výpočet napětí v děliči napětí? Nevím, poté kluci natočíme film o Muhammadu Alim a bude ho hrát Halis. Takže máš to na hřišti, jak se říká. Dělej. Tady seš cigán nebo ne a nějaký frajer napsal, přiznej barvu, kurva. A prostě on říkal, hele, víš co, pan cigán. Co jsi si strkal do prdele? Nazdar, hoši. Jenom si to jdu narvat všechno do tašky a vycházím. No, to z tohohle vzniknul smrkání, že? Rozvětí dveře, už jsem tady viděl dveře. Včera. Večer usínám. Přesně to bylo to, co mi vytočilo v té Itálii. Teda v té... No, to se... Jo, přesně to, co se stalo v Floridu, že jsme se mohli. On prostě leží vedle mě. A jenom. A víš, že nemá žádný kapesný a že smrká do prázdna nebo do ruky. To prostě rád. Takže já už jsem začínal to vůbec učit. Takže já jsem si myslel, že to je on, protože vím, že on tohle dal. Už jsem včera bubnul zase. Už jsem chtěl se moje to a říkám, hele, teď držím to. No, tak bych to chytal já. Ale jsem se byl zase chudě, a on prostě, to cítíš, že to ani nic neblokuje, že Ne. Ale on se nezvedne, že má... Vy máte vedle sebe tu. Do píči. že máme? Máte vedle sebe koupelnu a on se nezvedne si tam jít pro kapesy. Jestli dáš 3 kroky, vole, pro toaleťák. On jde do toaleťáky, hned udrží to, on jde Přesně tak. Nedělám, ono je prostě dost. Ne, už to nebudu řešit. Čum. Jsme tady, jo? Jdu dozadu. Běž dopředu, Luky. Hi. Čau, Belo. Čau, Belo. Takže se dáme do taxíku, hoši. Thanks. Se dáme do taxíku a jedeme směr centrum. Do toho Barbru, takže on tam bude... Nevyplo se to, ne? Ne, nevyplo. Josef, Joseph, hala. Joseph Berserker. the best boxing. In Europe. To je Europe, on se snad nesrovnával s někoho světovým. Může být nejlepší ve světě? To je pravda. Šáku. Já mu říkám, ty neboj, tak to já si vemu tu modrou, říkám se, ty si stáhni tady tu. A on proč? A pak jak byl rozespalej, pak až když se zbudil, jak mu to došlo, co to zase plácnu, jestli jsem ho chtěl jít pod jednu veku. Dost, že spím, vole, na 40 cm. Rohlík je to. Já jenom doufám, že si jako třeba to dal jako do centra ten barber nějaký, ne, že budeme Ne, tady... On si dal nějaký svůj Proč ty vole? Já nevím, kde je v centru Barber. A co tady budeme dělat za Halusem? Je to zavřený, kámo. Ne, jsem objednalej na tu. Co jsi to zase udělal, kámo? Proč jsi to nedal do centra, když se jdeme procházet do centra? Kámo, dal jsem Barber, kde byl Walter. Nic si ho nevím, nic si ho tu neznám. No, tak jako kámo, kdyby si napsal normální barber v té části, kde jsme včera byli, tak to vypadá já úplně nevím, normálně. Ale prosím tě, ty vole. Stačí otevřít mapu, trošku si to dal. No. My se podíváme, kde to je. Thank you. Grazie. To byla sračka zase. Takže hoši, my jsme chtěli jet do centra, nakonec to největším getu jsme byli, ty vole. Takže hodinu teď tady budeme trávit s Magorem Zrzavým, který není ostřihaný, jo. No, ani tady není místo vevnitř, vole, na té klimě. Ty píčo, tak já se poseru, kámo. Já se počkej, sedni. Já jsem nervózní, kámo. To je fakt čurák, ty vole, že nepřemýšlí, ty vole. Já právě myslel, že my se budeme projít někam, víš co? No já jsem se taky myslel. Ale proč? Můžeme čekat na něj, ne? No. Já mám si dojít pro maskáče a stát tady jak voják. Ne, asi, přesně to on by potřeboval ten hajt. Vidíš, že tam je tabák, vidím. Kámo, já tady jako vidím, ale vidím tady spoustu lidí, co můžou být nůž.
Hej, já kámo jako mám tvrdý svaly, ale nejsem nepropíchnutelný. No tak já už vím, proč nám říkal to Giovanni Battista tamhle. Pamatuješ, jak to říkal v té posteli ten čurák? No, tak to je tamhle tam budova. Tyba, já ho zabiju, kámo. Chci streamovat i na hale, ale nevím, jestli mi to tam dovolí, takže já si myslím teda, nebo myslíme si, že jo. Píšu kámošovi, kámoš dělá kruháče, ne, takhle v sobotu vždycky kruhový trénink, já píšu mu, jestli tam k němu chodí nějaký hezký holky, protože tam má třeba 50 lidí. Tak mi píše jako, že to, ať se zeptám olejníka, že tam byl na tom kruháči, ať se zeptám jeho, jaký tam jsou hezký lidi. A teď mi píše, ty vole, vlastně se ho radši neptej, jemu se líbí úplně každá obluda. Jak to, že vždycky natřou? Přijde, tak já to radši říkám, protože mi koukali do té doby zase divně a vidím, že si balí hašuš, tak se ho chci zeptat. Už by se tě mohl bát, jo? Už jsou bez trika, i kámo, ty frajeři, co tam jsou jsou bez trika, kámo. Tak ty už tam už se tancuje, Krávo, tak tam se radši asi ani otáče nebudu ještě víc vytušený, než potom, že jsem smrkal ten olej, jak to tam diktuje, jak se, oni tam vidí do věc, kámo, oni vidí přesně na něj, jo? to jak je ostříhaný, no, on bude ostříhaný na blbečka. On je vždycky na blbečka, oži. A to je nejlepší, ještě on má svýho nějakýho barbra, který ho ostřihá vždycky na hovno, stojí to kámo 2000 a on říká, jak je to super, jo. To je nejlepší. Čeho musí tady veze něco. No jasně, je oblek, ne. Ten bude vystylovaný jak prase, co má za hodinu. Bavíme se tady s jedním Polákem. Má zase APčka na ruce. No tak. Ale jiný. Jak jinak, ty vole. Bavíme se tady s jedním Polákem, který jsme potkali ve Florenci a hrozně jsme se s ním skalili, teda v Římě. Když Haaland vyhrál ten titul a třeba to bylo do díly, ty jsme šli na snídani, takže 7-8 jsme šli třeba na hotel. No a je to, nevím jestli jedinej, ale myslím, že jsou 2 nebo 3 lidi z Polska, kteří hráli NBA, ale on se tam jako fakt prosadil. Dělá obrovský prachy, využil toho. Hrál asi 2 nebo 3 sezóny tam hrál. Maciej Lampes se jmenuje. Teď to vidí. Čumte. Ty vole, jak je Luky malej? Ty píčo, čumte na to je fakt masakr. Já jsem si říkám, to je prostě v prdele. Kdybyste viděli, jak má velký ruce. To je strašný týpek. Ukaž jim toho, že tak čumte, to se poserete. To je z Říma. Ono si to leskne, víš? Já to musím takhle naštylovat a je to máčknu. Já vás zbožňuju, kámo. Já tam chci do umyvadla, ne, teda do sprchy, a Alice tam chci do umyvadla. Jak ty Američani jsou za super píči. Schopný domluvit. Ale máš to dobrý, kámo, ještě jsem to říkal, jsem se otáčel před chvílí a říkám, že tě... Ne, je dobrý, jestli je to rovně, nejsou nikde zuby. Nemáš to úplně libový. A ty proužky, jak jsi udělal, perfekto. It's good. Tyhle, takže ten debil si nechal udělat stejný proužky, co mám já. Ale už nám říká svoje skóre, kámo. Už přidává. Včera říkal 18, dneska říká 20. A přitom říkal 12. Prohraných. 12 prohraných zápasů. Najděte ho na Sherdogu, kolik má bilanci, nebo opravdu. Jo, najděte Lukáš Olejník Sherdog a tam bude jeho bilance. Proč může pacient s těžkou sepsí vykazovat vysokou srdeční frekvenci, teplou a zarudlou kůží, nízký krevní tlak, zvýšený srdeční výdej a přesto dochází k nedostatečnému okyslečení tkání? Vysvětlí všechny filozofické mechanismy od buněčné úrovně přes cévní regulaci až po změny v mikrocirkulaci a metabolismu. Kurva, no tak počkejte, to mi tady, Dodo, prosím tě, skopíruj si to a já mu to fakt přečtu tohle, jo, prosím. Až sem přijde, tak to si děláš. Tak ty jsi mistr. To si se zeptal AI, nebo jsi taká nabušenej, ty vole, dobrý, cením. Tak, jedu. Ty jsi prej nejchytřejší a vždycky máš na všechno. Takže Dodo tohle vymyslel. On jak se fotí, kam teď tě to natáčí. To nevadí, tak to mu nevidí. No, ano, takže pardon. Pane Olejník, vy jste jediný, kdo mi pomůže. Proč může pacient s těžkou sepsí vykazovat vysokou srdeční frekvenci,
teplou a zarudlou kůží, nízký krevní tlak, zvýšený srdeční výdej a přesto dochází k nedostatečnému okysličení tkání. Vysvětli všechny filozofické mechanismy od buněčné úrovně přes cévní regulaci až po změny v mikrocirkulaci a metabolismu. No, máš na všechno odpověď, kámo, to by mě zajímalo, jak si poradíš. Já si jako myslím. Jak už zase jede ty svoje Já story. si jako kurva myslím, že byste měli přestat používat to AI prostě. Protože na tohle odpověď samozřejmě mám, jako na všechno. Ale ne dneska, protože je strašný horko samozřejmě. Odpověď chtějí prostě slyšet, no. Ty vole, odpověď je, neberte drogy, sportujte, pak budete zdraví prostě, nechlastejte sračky a když už chlastáte, tak chlastejte prostě kvalitní alkohol, abyste neměli nemoci, vole, neměli červený nosy a podobně. Jako buněčný organismus je sice krásná otázka, ale co po mně chcete slyšet, jako já jsem elektrikář a elektrotechnik, takže jako bych vám odpověděl na nějakou otázku z toho a ne z biologie prostě. Tak jestli tady máme nějakou otázku ohledně elektriky, tak ji sem klidně pošlete. Takže pojď otázky. Jaký je vzorek pro výpočet napětí v děliči napětí? Ty vole, běžte do prdele, ty vole, to jsem měl přesně na půlce, tyhle věci vůbec nepotřebujete ani k té práci, ty vole, vůbec. Věnujte se mu do píči, kámo, nech to. Ať si dělá, co chce. Ale náš taxík. Je na volno. Já si ho pak vemu na vodítko, buďte v pohodě. Ty vole, no jsem zvědavý, hoši, dneska na ty zápasy. Ty bez helem tady jezdí, hoši. No, Luky si bude brát týnu, ty vole, no, takže kdo jste do ní chtěl dělat, nebo kdo ní děláte, tak asi už buď si pospěšte, ať to stihnete před svatbou, anebo vole, už to nedostanete potom, ale mě budete prcat olejníka, to je horší. Prostě to bude týna olejník, jo. Predikce na dnešek, kluky, tyvo, já nevím, no, je to hrozně těžký všechno. Predikce je taková, že se možná trošku zleju, ale uvidím. Páne, můžu? Ne, nemůžeš. Dobře. Ale čumě, kámo, tady stále říct, který nepít a pak chudák týka ho bude hledat Ty krávo. po Praze někdo. No tak to je 100%, kámo. Tak nebude s náma, vole, se nebude poslouchat, já bychom s ním bydleli na jednom baráku, ty vole. Rozleju se hned, ale rozhodl jsem se, že nechám doma tohle. Ty vole, jak to jdem projít, tady je takováhle promenáda. Dá se říct, že takový Václavák, no. Tady ty uličky jsou ale libový. Ty vole, to je top, čumte na to. Jako něco malého k jídlu, ne? Ty vole, já bych ovoce, no. Ty vole, no, já si klidně jídlo dám a dám si klidně i ovoce. Hali, tady píšou ovoce, zase myslíš na automaty? Jaký ovoce bych taky máčknul tady, víš? Ty vole, já bych dal takový. Já jsem taky zvědavý na Miliče, na to se těším a toho máme hrozně rádi, ty vole, to je hrozně příjemný kluk. Je, ta voda je skvělá. Co ten zkus nějak komentoval tu fotku s maminkou. Jen říkal, že tam psal nějaký hovna, že tě... Ale to už je vyřešený dono, už máme na něj plán na toho sráče. Tako. Vidíme všechno o něm. To tady nemůžu říkat teď na tom, na streamu. Jak to celý samotal, ten idiot. Víš, že jedu furt. To si dělá prdel, on to úplně tady celý zamotal, kámo. To je fakt darebák. Že tady lidi říkají, že vždycky všechno necháte, že všechno řešit oleje a plánovat oleje, on nic neplánuje a nic neřeší, kámo. Akorát my neumíme zálesem anglicky, tak to za nás řeší on. Tady píše Dodo, tady píše, co ti dával tu otázku. Říká, pane olejník, až budu mít svatbu, myslíš, že by si mi šel za svědka, ale přijdeš včas, ty vole. Ale vždycky, když mám někoho rád a má svatbu nebo narozeniny, tak mu dávám ten největší dárek. A to, že nepřijdu, ale tak jako jestli to chceš zažít, není problém. To jako zabijačko byl super content, ale v dnešní, kámo, přecitlivělý době. A Dudo. Zase, vole, jak řešili... To je pravda. Hele, ty vole, tak tady zabijíme zvířata 10 000 let a teď v 21. století se najednou všichni budou Zvířata zabíjeli nás, ty vole. vole, řešit, jestli něco někde zabíjí nebo něco, ty vole, když tamhle umírají 1000 kilometrů z Prahy daleko na frontě lidi, ty vole. Je víc těch rolí, jako no, ale... No, jako. Ale ten Tarzan jako je nejlepší, jo. Ten je takový jako fakt ošemetnej, no. Nevím, poté kluci natočíme film o Muhammadu Alim a bude ho hrát Halis. Jo, víš. Mě vyloženě se třeba, když má knížky, kde jsou postavy vyobrazený čistě bílou pletí a frajeři tam hodí totálně tmavýho černocha, to je moc. Jo, je to jako nepříjemný, jo. Ale názor na imigranty jednoduchý.
když v každé té zemi budou do 5% z populace té země, tak OK. Jakmile víc, celý špatně prostě, protože si začnou dovolovat, začnou si prosazovat nějaký svoje pravidla a neumí se adaptovat, začnou prostě si vyskakovat a to je špatně. Ty země jsou naše, ne? Ale ať přijdou a chovají se s tím, s úctou k tvým pravidlům a k tvým tradicím a k tvý zemi, ale že i kdybys tam přišel k ním, tak tě tam ukamenujou za to, že přesně. Si to chováš. Nikdo by si nebyl problém, ale tady jsme prostě takový, no, necháme si nasrát na hlavu prostě. Já to tak nesnáším, takový co ty Ukrajinci, který tady žijou, vole, 20 let, nemají žádný problém. A když je prostě masová migrace, tak i se slušnýma lidma utíká svoloč. Prostě utíkají i ty dementi a všichni se šímají jenom těch dementů. To je jako my, když jdeme pracovat do Německa, tak tam jdou pracovat 3 kluci, co chtějí vole, zabezpečit dobře rodinu a pak tam jdou 2, který vole dluží všude prachy a jsou to mrtkoši a ty tam taky dělají zle, ale všichni si všimnou jenom těch volnotů. Víš, jako je to... Nevím, prostě všude jsou předsudky jsou volně, to je to slušný. samé jak se mnou, ty vole, já si vybírám chleba ze zubů a všichni si myslí, že jsem se tady. Kdo si bude chtít, kdo se Já prostě nebudu soudit nikoho podle toho, jakou má barvu, já budu soudit lidi podle toho, jak se chovají ke mně, k mým blízkým a jak respektují nějaký pravidla té určitý země, které jsou tam nastolený. A to, je to jednoduchý. Víte co, já jsem byl třeba v Dubaji roku 2000, nevím, 10, 12, něco takového. To se znamená jako překladatel. Finish, nice, let's go. Yeah, it was perfect. Viva la bucciaca! No a přišel jsem tam, něco jsem tam přeložil, někoho jsem tam pak vypravil, měl jsem tam 3 dny, tak jsem si šel podívat na všechny ty místa a když jsem byl u toho Burj Khalifa, nebo jak se to jmenuje, ten, no jsem tam na večeři sám a pozoroval jsem lidi. No a najednou přišel takový pár, ona zahalená celá, frér prostě šlo vidět, že má prachy, sedli si na večeři, ona koukala do toho lístku a já vidím, jak to nečte, ne? A on najednou přišel tam, a on vybral všechny jídla, nic se jí na nic nezeptal a první jako předkrm objednal Cezar salát. A jak jsou tam takový ty krutony, tak ona ta frérka si ty krutony takhle nadala na ten malý talíř. A teď prostě si vzala tu vidličku. A teď, on měla tam ten kruton takhle. Teď se dala na tu vidličku. A teď se takhle rozhlídla. Šup, mrdla tam ten jeden kruton a takhle jedla celou tu večeři. Kurva, co to je za stračku? To se jako člověk ani nemůže najíst, sundat si to prostě přes oči, tak já nevím. A takhle si frérka veme brejle prostě, ty vole, nebo já nevím. Viva la puttana. Scrivi nome vostro. My nemáme TikToky. Name. Nemáme TikToky. But this is TikTok. TikTok, I don't solo have nome. I don't have TikTok. Dai, solo nome. No, Poi name. dopo metto Instagram. Name. Solo nome, poi dopo Instagram. OK. Grande onore, grazie. Grazie. Fare lotte bella. Dura lotte. Jak ty Začí. seš, ty jsi tam Lukáš Kozánu. Ne, Lukas Il Majore. Lukáš, dolní pomočka. Il, dolní pomočka. Je. Here? Porta a destra, sì. OK. E qua fuori, 1, 2, 3, 4 saline. OK. Ok? OK, tak teď nás posílá tady doprava. Grazie. OK, bro. Grazie. Bye. Ciao, grazie. Bye. See you later. Jo, že No. potom jenom rovně, tady bychom chodili doprava dolů a... Hezky. No, vypadá to tady fakt brutálně, tohle se mi líbí strašně, ty vole. Tohle jako, tady bych chtěl prostě felit, bydlet. Ty vole, to jsou jiný ty lidi prostě, no. Mně to přijdou všechno jako takový pohodáři, jsou prostě jiný. Mají ty své polední siestičky, to mě baví hrozně, to je velký pán jako.
Hodně velký. Radši jsem otočil kameru, kámo. Ty píčo Luky, ale tam má Luky holku svojí. Čup. Do píči. Okay. Frér tady jde. Do it, why? My friend. It's okay. Nejlepší jak to, že... What do you play, rugby? No. American football? No, tak já jdu proti nějakému frérovi. Já jdu proti frérovi, jdu, kámo, ono najednou proti mě něco hází a trefí mě ledem, ten buzerant. Píčo. Ještě jsem tak spocenej, protože bych se neslíkal ani tričko. To bude tady, Halis. No jasně, to je tamhle, ty vole, ono se to rekonstruuje zrovna. Tamhle je ten pomník v levém rohu, v levém. Ty píčo. No, takže uvidíme pěknou píču. Tak to mrdám, ty vole. Takže já jel do Neapole kvůli tomu, abych se podíval na Maradonovo pomník a on je zabalený v nějakém, vole, krytu. Co je? Jo. Mám se posral teď? Ty píču, já říkám, co se děje, on se úplně na mě podíval. Takže máš bláto na hřišti, jak se říká. Jako, ty vole, nemám, ale vole... Mám to zkontrolovat? Asi bych si měl spíš najít hajzl. Ne, spíš hajzl bych potřeboval. No, dobrý, dobrá. Ty píčo, záchrana. To je čurák. On to má hned tady, kurva, kdyby se tady, kdyby se Halis postral, ty vole, na Maradonově ulici, jak by byl nejradši ze všeho, když tady není ten. Tamhle to má kouká furt. Ale vem mi taky nějaký pití. Nějakou citronádu, já chci jenom citron dneska už. Čum. Jo, kámo, to je soda. No, tak to jdu taky, ale jsem napřed tričko. Ne, nebudeš se jít dát trička. No budu. Ok. Ale počkej, ne. Počkej na Halise, ne. Ok. Teď to vidí taky. Nechoď tam mezi ty holky, kámo, mají tam kluky. Nedělej to, já vím, že tam jdeš jenom kvůli těm holkám, ty vole, ale mají tam kluky, kámo. Musíte se chovat normálně. Jmenuje se to Bomba di Maradona. Bomba di Maradona? Asi jo, píšou tady. Bomba di Maradona? Oni do toho dávají jednou sodu, teď to tady píšou. Jo, to je dobrá, aspoň nebude pálit žák. Ale co on dělá na tom hajzlu? No kámo, teď ho chytlo jako fakt sračka, že jo. To může být třeba na 3/4 hoďky. A počkáme na něj, no jasně. Ale třeba si to dá taky, tohle by si mohl dát, to není klas žádnej. Prostě. Já si to dám taky, když to dáte vy, jako. Dávno mě balí. Nech to. Teď jsem to na ní trochu otočil, teď to na ní přiblížím. Teď si olej myslí, že je šlapka. Je to dost možný, pravděpodobný, ale nebudu nikomu kecat do práce, keď si každý dělá, co chce. Správně. Třeba jí to jde. Přesně tak. Třeba jim to nejde, kámo. Tak ty musíš být lepší v tomhle. Já, mě nic neuteče. No nesmí, kámo. Musíš to dát přes celou... Ten blije už tamhle týpek. Ne. Tady ten brilatej, tomu se to vůbec nedařilo. Čum ten to nechce ani dopít. Fuj, to je hnusnej člověk. Že tady mám samý hezký lidi na tom streamu, ty. Tak já chci zeptat, Má kozy strašný, ale celé šesky, kámo. To je vemena. Ale už na mě jde taky straní. Dobrý, Halisku. Jako saudička. Ale ekologice nejhorší, že tam nemají štětku. Takže tam se stalo všechno? Máme challenge. Ne, to si dáš taky, to není chlás, to je citronáda s jedlou sodou a ono to začne pěnit úplně a ty to musíš vypít najednou. Potřebuji slíknout to tričko. Ty to zajebalo? No ono to stříká úplně všude. Jo, ona mi to říkala ta paní, jestli to nechci. Bomba di Maradona, něco takového, La Bomba di Maradona se to jmenuje. Já myslím, OK, la bomba. La bomba. je to po Maradonovi, ne? To mělo být... Where are you from? Praga, Czech Republic. Líbíš se jí? No teď se na ní dělej. Ne, dělej. On se jí pak zeptá, jestli je to šlapka.
Hey, understand, don't worry. I'm best in drinking alcohol. Bez alkoholu? Není bez právě, bez jenom s jednou sodou. Ona už si tě jde natáčet, kámo, už si tě jde natáčet. On se jí pak zeptal, za kolik jde. Kdyby to byla Češka? Co děláš, kurva? Se připravu, se cune, ty vole. Už se do války, ty magor. To je v píči, už je to tady, hoši. 3, 2, 1. Ona ti tam dá něco jiného, kámo, ještě. Ne, jo, tam dá úplně. Jak jste to zjistili? Jsme tady koukali na lidi, co to tady dávají. Bez trika se správně v Itálii nesmí chodit, proto jsou všichni oblečení. Aha, ale nechce mi to. Ale to je jedno, ale v Itálii. Tak počkat. Já mám teď tam hodí tu jednou sodu, ale. Dělej. To dobrý. Did you see? Grande. Je to dobrý? Jo. No, Trošku. Je to citron, no. Kyselý se ptá. yeah, sour a little bit. Jste Poláci, no odkud se? Slováci, Já. no, nazdar. Yeah, go pay, don't worry. Dáš si to taky? I'm a good man. Ty? Já strám po tobě taky klidně. Tak pojď, já jsem si triko, kámo. Ty tě polije, saď se, kámo, tak ukáž, tak jo, tak dělej, kámo. Šale! Yeah, he is BKFC champion. Yeah. Halis, počkejte, jde na to Halis, la bomba Halinda. Šum na Halise. It's good? Dobrý je to? Má to pak dobrou chuť, kámo. Citron prostě. A je to sladký. Fakt jo. To jsou ty voje limončova, vo. Že jo? Tak já to měl kyselý. Jo, dobrý na trávení. Aha. Já to on potřebuje, ale on se jít vytrávil. He need it. Kolik to stojí? Já to zaplatím. Víš, říkal jsem v suchém tričku, ale právě, že jak jsem se to bál naklopit na sebe, jsem se toho hodil do nosu, kámo. Já si dám taky, Luky. Dobře. Dobře. Tak teď tady Luky teprve udělá trošičku halo, vole. Peťu, těch 111 kilo zla. Tak, jdeme blíž, pojď. Alkoholismu. Musíš fakt rychle, Luky. Já to udělám rychle, oni ti to nechají držet v ruce, to je na píču. Ne. Podvedu. Jakmile míchá, už to tam kopej. Vem si to do ruky. Počkej. One shot, no problem. Dělej, pojď. Takhle se pozná profesionální alkoholik. Jsme odchovali na Slivovici. Teď ti říkám, to jsou ty limončova. No, jsou no, já myslím, že jo. To jsou obrovský citrony. Jsou no, ano. To citrony jak pomeranč, vole. A dobře, zvládli jsme to všichni, 3. Já jsem se to vzal i přes nos, takže dobrý, já mám vyčištěný nos. Taky mi to vyteklo Nejsme žádný sračky prostě vůbec. No, je to dobré, no. Tady tu paje by si zasloužil. Kdo dá decáka vodky na Exile tohle? No, to je šlapka, 100%. Nemá asi moc práce, když tady stojí. No, já jsem se ptal i jeho a on že jo. Jo, já jsem se ptal ty frajda, okej. Olej, zklamal si tady lidi, já se si nezeptal za kolik tý šlapky. No takhle. Ty vole, on jde zpátky, ne, kámo, to už je dálka. Tak tady ten týpek. Já vás Byla, nechci nikdy byla. zklamat, já vás mám rád všechny, jako fakt. První, že jste tady s náma. Je nás tady 310, je nás tady. To je jediný, co měla, tak měla obrovský kozy a tady by je vyndala z té šlajsky. Tak kámo, vypadnou na zem. Tak jsou dlouhý a ne velký. Ale to nevadí, aby se s nima nechal fackovat. On mě svázal, skákal jak přešvědlo. Říkáme tomu pří ouška. To nejsou žádný liščí čumáčky. No, to jsou
Martin, to limoncello ještě víc. Proši, neříkejte Jenisovi, že jsem mu nekoupil ten dres, protože jsem mu včera řekl, že jsem mu ho koupil. Doufám, že se nedíváš, Jenis. Ale teď tam pro něj jdu. Ale jenom mi řekni nějakou velikost. Ale doufám, že se nedíváš, ale No jo. Napište Jenisovi, jakou chce velikost toho dresu. podle toho, jak je vyštraný, tak by XL. Ještě jednou. To je v píči. Ale docela zklamání teda. To znamená rekonstrukce, kámo. Ty vole, no, to mě mrzí. To mě mrzí. Something fresh food. Unless it's off wine. To mě fakt mrzí, ty vole, na to jsem se chtěl podívat. Kvůli tomu jsem jel vlastně do Neapole, ty vole. Tyhle lidí je tu fakt dost. To bordel tady docela mají, no. I zrzavej Větnamec, tak to si děláš prdel, o to celá dělej rychle. Ne, tak do píči. Do prdele je, no. Řezavej Větnamec. Dili, doufám, že jsi tam. Kurva, Dili, to je tvůj bratranec. Dili, tvůj bratranec se tady ukázal, kurva. Že tam byla bundička jaková letní za 300 euro, to nebyl úplně levnej krám. Ne? A tamhle je Gucci, Prada, McQueen a takhle. Tady v tomhle Loroko. Jo. Valentino, Balenciaga, Stone Island. Stone Island je tam. Šéfíka značka. Moje oblíbená, kdybyste mi někdo chtěl něco poslat, tak mi pošlete. No, zásilkovny na tom. Pošlete mu jenom kostou. Jestli máte někdo nějaký zbytečný Stone Island doma, tak Háli si ho vezme. Ale originál, takže může být. Prosím vás, nenoste značku Gap, protože to je zkratka gay and proud. Nenoste to, nedávejte to svým dětem, prostě vůbec. Nemůžete být gay and proud. Mám kraťasy doma, v klidu si to vemte na sebe. V klidu si to na sebe vemte, já vás tam podpořím. Lidi tu značku znají jenom jako Gambler and Proud. Jo, dobrý. Tak potom díky kluci za vysvětlení, já myslím, že to je gay and proud. Prej, Gap mu vadí, ale holka s pérem ne. Do píči. Já vůbec nechci na ten gala večer, protože vole, tam prostě umřu, kdyby jsme byli v hale, která je klimatizovaná, tak je to všechno super, ty vole, ale tady to je prostě píči. Poslední dávka kratomuš, je poslední dávka. Pojďte míchnout se mnou všichni, kdo míchá, tak míchá. Kdo nemíchá, dostane bán. Já jsem sral, to tam smrdí. Takže teď sedíš tou prdělí, kterou jsi sral na tom bílém prostěradle. Ne. Ještě přepodáli se nohama, píčo. To mrdal. Ale nahý olej, no, nahý olej a Evička, jak už je to venku tenku. Do píči. Prostě. Píčo, dobře, to už se mi ale líbí, už si to rozjíždí. Tak se hádejte, tohle mě docela baví. Dělejte, kurva. Dělejte, hádejte se. Dobře to tady jedete, hoši, to se mi líbí, tyhle hádky, ty vole. Jsem docela spokojený. Tady si nadávají, dělej ty černá držko, napiš jednu větu, jak nepiš. Já, hoši, tak teď konkratumek na to presíčko. Prej zavři hubu, ty černá držko, co mu to tam napsal ten čurák. Prosím ty černá držko, prej napiš jednu větu, ne jak dement, prosím ty černá držko, co to si děláte, pardon. Já umírám. Tady týpek se tady ptají, seš cigán nebo ne, a nějaký frajer napsal, přiznej barvu, kurva. Do píči, to si děláte prdel, tak to chcípám, píčo, já jsem úplně hotovej. Prej přiznej barvu, kurva. Prej seš cigán, seš černej a nějaký frajer, přiznej barvu, kurva. Tak.
Dobrý, můžu takhle? Můžeš. Tak jo, hoši, já jdu do sprchy a olej jde mezi vás. Dobrý den, zdraví vás, Lukáš Oleník, vítejte na Lukyho streamu z Neapolis BKFC Naples, kde bohužel nezápasí náš milovaný Josef Berserker Hála, ale věříme, že ho v budoucnu brzo uvidíme na našich obrazovkách a displejích a videoprojekcích a projektorech a 3D modelech a já nevím, na čem všem jde dneska koukat na BKFC. Olej, ty si domluval znovu nějakém smlouvu? Sám z pracáku, kamaráde. S panem Novotným já určitě nikdy nic nedomluvím, protože co jsem slyšel, tak nejsem úplně jeho oblíbená osoba. Hello. Okay, you can answer, no problem. No problem. Sorry for the late. No, it's okay. I have just some job here, okay, so I'll have to stream. Yeah. Tak, jsem zpátky, nám teď tady donesli vodičku, takový simpoš. Say buongiorno to our stream. Buongiorno. Tak, nejtěžší zápas, ano, Tarnobřeg s nějakým Polákem. Přišli jsme na váhu a říkám si, co to je za děcko, zbiju ho jak psa. Ty vole, on měl za sebou 5 kávoček na KSV. Hele, v prvních 30 vteřinách mi zlomil nos. Naštíp jsem si nárt, protože jsem ještě to tolik neuměl. Pak mě dostal na zem, zlomil mi žebra na jedné straně, pak mi zlomil žebra na druhé straně, nasadil mi 4 real naked choky, z kterých jsem utekl a 5. mě uškrtil. A jel jsem jedničkovou oktávkou do Prahy, Šámrš mi tenkrát pouštěl furt dokola jednu a tu samou písničku, a jsem myslel, že chcípnu, každých 100 kilometrů jsem žral Ibalginy a bylo to strašné. Takže to byl asi nejtěžší zápas a když musím říct si ten nejúspěšnější, to bylo proti Monimu, Muner, jeden Malajzan, co má asi 180 zápasů v Muay Thai, bylo to kolem 2014-15, šel jsem v tajském boxu na Koh Samui a noknul jsem ho v 3. kole a doteďka jsme super kamarádi. Reálně jsi mega fajn týpek, nepřemýšlej si, že by si taky streamoval, ale já si myslím, že že tím, že znám Lukyho, Jenise, Vláďu a že se na těch streamech objevuju, tak já prostě si myslím, že si mě jako užijete, že mě můžete vidět u nich a já prostě jako chci vydělávat peníze jinak, já chci prostě umět pořádně nějaký řemeslo, já si myslím, že to je dobře, když chlap něco umí. Hele, Novotňák, na toho je spousta názorů, jsou na ty 2 úhly pohledu, jeden je ten, že vytvořil jednu z největších organizací na světě, už teď MMA organizací. A to, jak k tomu došel a jak to dělá, na to může mít každý svůj názor. Takže názor na Clash asi negativní. Hele, já mám názor takovýhle. Já jsem celý život koukám na YouTube. YouTube je moje oblíbená apka, prostě nejvíc. A vždycky jsem koukal na videa People are awesome, všechny highlighty, snowboarding, BMX, FMX, motorky, prostě lidi, ke kterým vzhlížíš, chceš být jako oni, prostě chceš to dokázat, aspoň půlku, víš? A mně přijde, že dneska se ta společnost úplně otočila a koukají na lidi pod nima a vysmívají se jim, aby si jako mysleli, že ty jejich životy nestojí tolik za hovno. A prostě já takový nebudu. Takže Clash přesně dělá tohle. Lidi tam chodí, aby se vysmívali nějakým dementům a mysleli si, že prostě ten jejich život není takový tak hrozný. Ale říká, že nějaký frajer psal na Instagram, že do výměny manželka dávají dementy, aby si přišel zase, že ten jeho život není tak hrozný. Ale já nemám televizi už 12 let asi, takže já ani nevím, co tam dává. Já si sem tam pustím nějaký film a furt dokola čumím na Star Wars, miluji Star Wars. Můj oblíbený díl je Rogue One. Jaký to bylo v prostřenu, hele, strašně náročný. Jako, jsme se tam jako, docela jsem se tam i pohádal s tím štábem, nakonec jsme to dohráli. Bylo to fakt náročný, není to prdel. To musí dobrá kalba minimálně 3 dny.
Jako umím to. Ale my to máme v rodině. Maminka kalila vždycky, táta vždycky kalil, bratr to byl úplně vyjebanec, ty vole, vždycky, když se požal, to jsem nenáviděl, teď už 6 měsíců nepije. Názor na cigány, všude jsou dobrý i špatný lidi, ale bohužel cigáni mají ten problém, že statisticky je mezi nima víc digešů. Mě to vysvětloval Škop, kterýho mám rád, respektuju ho, zdravím ho. A prostě on říkal, hele, víš co, pan cigán, to musíš si jako zasloužit, jinak jsou to degeši, takový ty prostě špinavci, ale ty jsou i mezi bílejma, víš co, to je úplně jedno, jakou máš barvu. Nevím, jako znám to. Takže jsem zpět. 323, píčo. Tak jo, tak to nebudu vypínat ještě, hoši. Ale aspoň to, jak tam přijdem, a to vidí, jak to tam 323, vypadá. OK. Pak to to vidí, jak po... to- A ty mi budeš brát tašku aspoň? Jo, budu. Tak jo, tak když mi dáš tašku. Ale teď vážně, mám Já- si vzít jenom tu vestičku na toho holíka. Jo, Jo, to není špatný. Do tohohle vedra vejdális. To můžeš, kámo, když budeš prochcený, já si to vemu taky takhle. Tak tohle natoč. On si... Co jsi dělal? On si něco strkal do zadku. Co jsi si strkal do prdele? Strkám do zadku. Ten frér si něco strkal do prdele. Prsty si strkal do prdele, ty vole, to si děláte prdele. Já ti prostě zbývám. Vůbec se mi nedrutá. Kopnu ti do toho kolene. A už se nikdy nedrutá hášníka. Nabiju telefon ještě trošičku. To je fakt čurák, ty vole, no.